Hra je nezbytnou součástí života dětí. Stará pravda, kterou se kyjovská nemocnice beze zbytku řídí. Vždyť právě děti pobyt v nemocničních postelích snášejí zpravidla nejhůře. Malí pacienti ale během hospitalizace o hru ztrácejí zájem. Motivaci jim vrací herní terapeutka. A nejen, že si s nimi hrajeme, vyrábíme, různě tvoříme, ale především taky vysvětlujeme operace, vyšetření a zákroky, průběh nemoci, po případě léčbu. Komunikujeme s lékaři, s rodiči, já jsem takový prostředník mezi nimi. Prázdniny v pyžamu nedobrovolně tráví například Dominika. Pozdravy z nemocnice posílá příbuzným taky malý Prokop. Vybrala jsi na tu čelenku papírek, máš vybraný? Seznamte se s figurantkou Olinkou. Právě na ní herní terapeutka dětem vysvětluje, jaká vyšetření je čekají. Víc práce přitom paradoxně má s těmi staršími. Máme tendenci říct těm dětem, už jsi velký, nebudeš se bát, ale ono to tak ve skutečnosti není. A řekla bych, že u těch menších dětí je to jednodušší v tom, že oni to víc dávají najevo. U těch větších dětí je to větší problém, protože oni to víc skrývají. Herní terapeutka je taky autorkou většiny informačních tabulí na dětském oddělení kyjovské nemocnice. Ty, stejně jako ona sama, děti citlivě připravují na průběh léčby. Služba, která je v tuzemských nemocnicích, pořád spíše výjimkou. Domi, zvládneš si to sama vystřihnout? Tak zkus. První herní terapeuti začali na dětských odděleních tuzemských nemocnic působit v polovině 90. let. Svého specialistu ale má zhruba jen každá pátá. Ta kyjovská může být v tomto ohledu výkladní skříní Jihomoravského kraje. Zuzana Měsíčková se o dobrou náladu malých pacientů stará od pondělí do pátku, 6 hodin denně.